Ale tam jako na rozdíl od toho Mindwareu bylo jako víc určujících jako momentů, protože za prvý to byla zahraniční produkce, bylo to jako po tom, co jsem si prošel třeba českýma firmama a zjistil, jak fungují a nikde to nebylo ono, tak to byl jakože takový příležitost se podívat a naučit se zase prostě, jak se to dělá jinak. A navíc to bylo celý jako remote. Oni vlastně založili přesně ve stylu Mindware Studios, jako slightlíme to ještě dotáhli, nebo Blimey Games, a potom slightlíme to dotáhli ještě dál, že ti vyloženě přicházeli s těma věcma, které ještě na světě nejsou a jenom to byli schopní dotáhnout. Takže tak, jak jsem říkal, že třeba jako se snažím ty chyby neopakovat a nějak se jako posunout dál, tak to byla úplně voda na můj mlejn. Jo, takže já jsem vlastně už v Mindwareu jsme prostě řešili, jak manažovat ten tým, jak pracovat s těma lidma. Prostě se ti tam jako spoustu protichudných jako věcí, jo, kdy bydlí s lidma, jsou to kámoši, ale zároveň potřebuješ po nich nějakou práci a jak prostě s nima, ať už jako konflikty řešit, nebo jako, jako komunikovat prostě, aby to fungovalo. No a přišlo mi, že vlastně tam to máme nějak jako odzkoušený, tam to nějak funguje, takže dělat to remote, jako to bude prostě v pohodě, jo. Navíc jako mi Anne řekl, že můžu vést charakter a animation team, jako, tak jsem si říkal, to je bezvadný. No a druhý den, když jsem tam nastoupil, tak jsem zjistil, že vedu charakter a animation team, který i tvořím, jako ze 100%. Ale jako vlastně tím začala prostě taková, si myslím, že docela velká jízda, jako světem těch možností, které jsou tam, kde si je uděláš. Jo, že vlastně někdy 2006, když jsem jako nastoupil do Blimey, tak jestli jsem si někdy myslel, že prostě, když chceš něco dokázat, tak se neptej na svolení ostatních. Tak tam jsem si to jako potvrzoval a potvrzuji si to jako od té doby. Jo, takže tam od prvního momentu, kdy jsem řekl, hele, ale charakter animation team nemůže být jako jeden člověk. Potřebujeme rozpočet a víc lidí. Oni řekli, no, tak řekni, co potřebuješ prostě a jako uděláme to. Jo? Ale samozřejmě, jako když děláš remote, tak takový to řekni, co potřebuješ. Lidem, co mluví jiným jazykem než ty, jako fakt vyžaduje, aby si udělal dobrý pitch, aby si jako to promyslel, aby si jako měl ty argumenty, aby si poslouchal. Jo? A najednou zjistíš, že no, dobře, když já se připravím, když to promyslím, oni se mnou o tom jako jednají, tak tohle ten způsob, jak se ty věci jako dostanou dál. My jsme tam nastoupili jako s Michalem Beranem jako první dva Češi a vlastně Blimey Games existovalo, si myslím, že rok nebo dva, než to zatáhli. No a my jsme vlastně v rámci toho Blimey začali nejdřív dělat nějaký modifikace jako pro hry, ale pak se dělali jako vlastní koncepty na hry. Jeden z nich byl nějaký jako Quantum Racing, což byly jako měl to být simulátor aut z budoucnosti. Jo, takže vlastně možná ještě koncept hry, který ani teďka jako neexistuje. Jo, jakože prostě si vymyslíme fiktivní auta na základě toho, jak asi ten vývoj půjde dopředu. Vezmeme si to, co známe jako o fyzice a tak a trošku si představíme, jak by mohla ta budoucnost jako vypadat a uděláme super jako design a to. No a tohle nikdo nechtěl, to se nepodařilo jako prodat. Nicméně se, tehdy byl publisher Tentacle, tak pro ně se dělal Ferrari Racing, což byl tehdy náš projekt jako s pod licencí Ferrari, ze kterého potom vznikl nějaký test drive Ferrari Racing jako o pár let později, ale to byl jako tehdy první projekt jako Blimey Games a neměl mít s test drivem nic jako společného. Nicméně tam se jako stalo to, že ten publisher, který to měl jako platit a tak, začal jako krachovat a vlastně já jsem poprvé viděl, jak to studio může být ve stejné situaci. Dělal jsem úplně stejné věci, jak těm českým týmům. Najednou ti někdo řekne, hele, nemáme peníze, tak vás jako nebudeme platit, jako tak končíme. A že to je to vedení, který najednou řekne, hele kluci, tady nám někdo říká, že nebudeme mít peníze
ale my tady máme to studio a my vás zaměstnáváme a řekli jsme si, že jsme tu z nějakého důvodu, chceme dělat tady ty hry. Na tom se nic nemění. Takže my teďka scháníme někoho, kdo ty peníze má. A v momentě, kdy prostě tam přišel ten publisher a řekl, hele, ale vy nám dlužíte tohle a tohle, my se na vás teď zahojíme, protože my nemáme peníze sice a krachujeme vlastní vinou, ale a vy vypadáte jako, že bychom si z vás něco mohli jako vzít. Tak Ian převedl asety té firmy pod jinou firmu, kterou prostě jakože založil a ono to teďka jakoby zní jako nějaká levárna, jakože když převádíš jako věci, které nejsou tvoje, ale ne, to byly prostě jako věci, to byly asety té firmy, to byly jako lidi a to byla jako jejich práce, kterou by najednou jim někdo jako vzal a jen řekl, hele, ne, než aby nám to jako, než aby nás někdo jako okradl, jako a vás, jako, tak já udělám jako tohle, založil novou firmu a vlastně s Tenteklem se potom jako mimosoudně nějak jako dohadovali a výsledek z toho byl, že potom vlastně ta licence toho Ferrari Racing se prodala a vyšla z toho jako eventuálně hra, takže tam se asi potom jako zahojili všichni. Nicméně se stalo jako to, co prostě bylo předtím jako v Illusionu nebo v Mindwareu, prostě jsme okolo jako brousili a tady já jsem viděl jako jak ty lidi jsou to schopni jako řešit, jo. A že prostě oni neměli vůbec žádný páky. Oni si jenom řekli, hele, já to tak nenechám. Jo. A začali dělat nějaký kroky, který vlastně jako potom ještě ten celý ten tým jakoby zachránili a vlastně díky tomu jako vznikly hry, který vlastně už po tom prvním roce, jo, kdyby to byly jiný lidi, jiný prostředí, tak ta firma končí. Jo. Jenom prostě ještě rapidněji než jiný. No, ale to se nestalo. A my jsme vlastně nějak okolo 2009 nebo tak se Ian dohodl s EA. Takže namísto toho, že jsme byli jako jeden měsíc krachující firma, která prostě ty lidi s těma zkušenostma si říkala, tak to je prostě v prdeli, budeme se dívat po nějaký jiný práci. A oni jako vedení nám říkalo, hele, ne, nedívejte se, prostě jako my o tohle se jakoby postaráme. Tak za měsíc jako přivedou EA, jo, což je takový jako polštář, do kterého se jako dobře padá, jo, jakože když s tím máš nějaký deal, jako, tak si říkáš, no, tak to nebude špatný. A zvlášť, když ten deal je jakože udělá ten Need for Speed. Jo, takže oni vlastně zakládali tu firmu před 2 rokama s tím, že by se chtěli dostat tady na tu úroveň a po 2 letech jako dostanou značku, kterou zná každý jako a doteďka prostě z toho těžíme, že můžeme říct, jo, dělali jsme jako na Need for Speed. I když ty lidi nehrajou hry a neznají, tak prostě jsou určitý jako značky, kde říkám, to už jsem jako někdy slyšel. No a začali jsme dělat s EA Need for Speed. Vzali se vlastně věci dobrý, které byly z těch předchozích projektů. Ty lidi měli jako ohromné zkušenosti se simulacem a jako s děláním závodních her. A kromě toho ty lidi nevedli tu firmu a nesněli o tom, jako že hele, já si jednou koupím to Ferrari, nebo tak, protože oni už to Ferrari měli. A oni, když jako dělali závodní hry, tak dělali hry o tom, co sami jako zažili a co by chtěli zprostředkovat jako jiným. A to byla jako další vlastně hrozně hezká věc, jakože v tom Slight Limit se hodně mluvilo o tom, proč děláme tu hru, co je ta hra, pro koho je. Jo. A ačkoliv jsme tam dělali vlastně z větší části jako simulátory a závodní hry, tak je jako fakt, že to je prostě... Není to hra pro každýho, ale je to hra pro lidi, kteří mají jako rádi motorsport a chtěli by být řidiči. A fakt jsme se snažili ten zážitek tam dodat, protože jinak si ho nemohl splnit. Jo, vlastně je tam hrozná investice jako finanční, je to omezený, jo, prostorově, ne každý má ve městě okruh a má na to peníze, ale my jsme se směřovali k tomu, že jako, hele, tohle je to, co děláme, jo, ty lidi, kteří by to chtěli, nebo by mohli být, jako, tak děláme stejnou službu jako Gran Turismo, nebo řekněme prostě Need for Speed, kdyby to dělali jako dobře. No, takže jsme začali dělat Need for Speed, Shift, což měla být taková jakože simulační odnož. Všechno to šlo super. Já jsem dělal vlastně
V roce 2009, nějak jak jsme začali dělat tu Need for Speed, tak jsem odjel na Nový Zéland, protože když remote, tak remote. A když mám jako dobře placenou práci, tak můžu vlastně bydlet úplně kdekoliv. A protože na Zélandu by dávali working holiday scheme víza, které jsou na jeden rok, a během toho roku ty tam, on je to primárně pro lidi, co tam jezdí na brigády, nebo pro studenty, ale v podstatě ti to umožňuje tam jako legálně být, pracovat. Já jsem odváděl daně jako v Čechách, ale tam jsme normálně jako měli barák pro nátej, cestovali a měli 12-hodinový posun oproti lidem tady. Takže já jsem dělal první Need for Speed a dodělali jsme jako crunch a celý ten projekt. Na Novém Zélandu, kdy jsem jako ráno vstal, takhle jsem si koukal vždycky z té terasy a říkal, hele, dneska dobrý vlny, kolik je, tyjo, 10 hodin, no tak to si jdu ještě zasurfovat, jako, a potom napíšu lidem, jako, kteří ještě jako nespí, jo, a budeme se něco crcat jako přes den, a tak, a okolo 6. večer jsem si sedal jako k práci, jo, a byl první v práci, jo, protože jsem jako potom odbavil jako všechno, rozdal instrukce. No a často jsem to prostě táhl třeba jako do 3, do 4, jo, ale pak se jako vyspál a probudíš se prostě do prostředí, který vypadá jak z National Geographicu. No a to bylo jako mega příjemný, jo. A přestože jsme řešili jako spoustu problémů, ať už jakoby v tom týmu, protože ten charakter animation tým se jako malinko rozrůstal, tak vlastně, a spal jsem taky jako, že občas na hovno, takový, když to protáhneš jakože dlouho, ale byla to jako první hra, první projekt, kde jsem si říkal, tyjo, my jsme to dodělali celý ten cyklus. A možná tam byl nějaký crunch, ale já jsem byl na Zélandu a surfoval jsem jako přitom. Jo. A mám jako okamžik svýho života. A kromě toho tady jsem vybudoval jako tým, kde jsou ty lidi jako rádi, prostě spolupracujeme, můžeme být rozhozený všude. Jo, věříme si, víme, co máme dělat, jako takhle to přece taky jde. Jo. A říkal jsem si, no tak jako nemůžu to už dělat hůř. Jo. Ne, ne s každou hru budu jako na Novém Zélandu, ale ty hry jako nevyžadují, abys u toho jako krvácel a brečel a ty jo, nechal rodinu někde prostě v prdeli, že o tobě jako nevědí. Jo. Jako, tam jsme viděli, že se to dá dělat jako jinak. Dělali jsme z EA Need for Speed Shift, pak se začala dělat jako dvojka. Bylo to zajímavé po všech stránkách, kde jsme jako nafoukli, ať už ty charaktery, animace, nové technologie jsme tam se snažili zapojit. Tehdy jsme začali jako hodně outsourcovat motion capture, takže jsme jezdili, dělali jsme si castingy na herce, jezdili jsme prostě po různých studiích po Evropě, kde jsme si nechávali dělat motion capture, než jsme se nějak kamarádili postupně se Štěpánem Kmentem z Bohemky a začali jsme využívat jejich motion capture studio, jakože dlouhý roky pro Slight Limit, takže vlastně v tom všechny ty poslední hry, co vyšly, myslím si, že včetně nešťastného Fast and Furious Crossroads, jako byly mockupovaný v Bohemce. Ale během té dvojky už se nám nafukovala dost jako ta produkce i ten tým a řešili jsme, že vlastně co bude naše další hra. Jo, typicky, když děláš hru ve vlastním studiu, tak neděláš jednu hru. Děláš vždycky, už připravuješ tu další hru. Jo, musí tam být nějaký overlap, že ne, že když ty lidi to jako dodělají, ale ta hra už se chystá půl roku před doděláním té předchozí nebo rok. A to jsme jako přirozeně dělali, takže ve Slight Limit vždycky jako vznikalo mnoho konceptů. Ale čím díl jsme spolupracovali s EA, tak tím vlastně oni nás tlačili do toho, hele, spolu budeme dělat jakoby ty další hry, jo? Tady prostě bude se dělat Need for Speed Shift 3, to bude velký pokračování, to bude ta dvojka, to byla jenom taková ochutnávka, jako to bude prostě to ono. A byly na to podepsané smlouvy, byl na to vlastně už se stavěl tým, my jsme jako na to přijímali jako lidi a chystali se, že prostě se začne ten vývoj. A pár měsíců před ukončením dvojky se začali přicházet lidi z týmu za vedením a začali jim říkat o divných telefonátech jako z EA, kde se jako různý lidi snaží jako přetáhnout.
Což je jako zajímavý moment, kdy prostě máš studio, kde jako lidi interní dostávají nabídky a jdou to řešit jako s tím studiem. Jo? Místo toho, že by prostě tady něco jako za zády si s někým jako podepsali. Takže jen to začal řešit, začal vlastně jako zjišťovat, co se děje, no a vyústilo to v to, že asi po jako pár týdnech EA zatáhlo za brzdu, vydali Shift 2 a řekli, hele, končíme, jo, ten projekt další jako nebude. A přirozeně jako se přišlo s tím, hele, ale my tady máme podepsané smlouvy a tak, jako vy nás v něčem jako utvrzujete prostě, máme tady smlouvy nejenom na to, na ten další titul, ale máme tady jako nějaký smlouvy typu, jako smlouvy, které zahrnují ten jako obchodní vztah mezi těma firmama, jo, třeba to, že nebudeš jako škodit vyloženě, jo, že prostě, a my víme, že tady děláte tyhle věci jako za našima zádama. A je řeklo, tak nás žalujte. Takže jen přišel s tím, jako, že ty vole, jako EA se nám vysmálo, že máme žalovat. Tak udělal meeting, kde se jako řeklo, hele, my máme, nevím, jsme spalovali asi přes 1 000 000 liber měsíčně, jo, na ten tým prostě, a tohle je naše režie. To my neutáhneme prostě dlouho. Já mám takový, jako, takovou rezervu v bance, a když osekáme ten tým, tak bychom to mohli jako na 12 měsíců, prostě já to mám financování, ale musíme to zredukovat na polovinu. A i ta polovina prostě bude, jako já vás nebudu moct platit tolik, co jsem platil, ale já vám to potom jako vrátím. Jo? Takže jestli si někdo může ulevit jako z platu, nebo tak, tak to jako udělejme. Do toho přišel náš hlavní programátor a řekl, jako, hele, to znamená, že se budeme muset rozloučit s polovinou lidí. Jo? Není to vaše chyba? Prostě tu situace, jako, ale prostě nejde to jinak a my musíme ten tým jako osekat, jo, aby jsme přežili. Ale my, co zůstaneme, tak náš úkol je udělat tu hru, nějak to překlenout a ty lidi, se kterými jsme se rozloučili, přijmout zpátky. To bude naše mise. A do toho potom jako přišel Ian a řekl, no tak jako EA chce, ať jako žalujeme, takže to uděláme. Že budeme jako žalovat EA. A do té doby prostě musíme jako něco vymyslet. Takže se fakt jako muselo propustit jako dost lidí, muselo se to jako osekat prostě jako na minimum a začalo se dělat jako mnoho různých projektů, spekulativních, takových jako casual různých her a jako různých nápadů, prostě co by nás mohlo jako živit, jako kde bychom se mohli chytnout. No a tím vlastně vzniklo, já nevím, pár tak mobilních, iPadových her, nějaký Walking Dead a nějaký hra s Bobrem a Skick Racer, což byla jakože jenom WebGL hra v browseru, jo, jako pro Google tehdy, když vůbec 3D hry v browseru jako nebyly, ale že my jsme hledali, tak kde jsou nové technologie, kde je něco jako novýho a tam jim ukážeme. A vlastně to fungovalo, jo. Vydali jsme ten Walking Dead jako v super licenci a byla to fakt zábavná hra pro iPady. Nikdy jsme předtím nedělali iPadí hru. A udělali jsme tam v podstatě s Víťou všechny postavy a většinu animací, kde jsme si prostě spriteová grafika, jako kde jsme se fakt jako vyblbli. A toho Bobra, že jsem kreslil asi většinu cutscén a všeho těch pozadí, co tam jako byly. A bylo to takové jako období jednoho roku, kde já jsem pak říkal, jenom ty jo, my jsme loni dělali se na 12 nebo 15 hrách. Já jsem nedělal za celý život na tolika hrách, co tady jako za to období. No a nějakou dobu teda jako trvalo, než jen přišel jako s tím, že hele, tudy úplně cesta nevede těma malejma projektama, jako něco to generuje, ale potřebujeme dělat hry. Svět potřebuje závodní simulátor a já jsem obešel všechny s myšlenkou závodního simulátora, všichni mi poslali do prdele, že to proto jako není trh. Tak já na ně seru a uděláme to. A bylo to takový jako dost podobný jako v tom Mindwareu, až na to, že prostě tady byl zase člověk, který se jako fuck it, no tak prostě jako tak uvidíme. No a protože jsme neměli peníze, a on říkal, hele já do toho, já jsem tady bydlel u něj v bytě na
proti Tauru, jako útem, že jsme měli takový jako výhled prostě na Tower Bridge a na Tower, a tak mi jako volá, že hele, Lukáš, já si vás budu muset přestěhovat, jako nic se neboj, já prostě mám tady seženu nějaký bydlení, ale musím tady ten jako byt prostě dát na trh, jako ať mám nějaký peníze. A takže jako do toho investoval jakože část svých peněz, ale protože jsme viděli, že na vývoj to jako nestačí, no tak prostě najdeme ty hráče, jo. Proč prostě chodit za publisherem, když můžeš jako se zeptat těch hráčů, chcete tady tu hru? No takže Jenek byl živej na různých jako forech motoristických a tak, tak tam vzal nějaký render, nějaký formule, co kluci dělali ve volném čase a řekl, to je screenshot ze hry, takhle budou vypadat naše auta v projektu Cars. A projekt Cars je Community Assistant Racing Simulator. A lidi, co prostě, jak Community Assistant? A jen vymyslel celý systém na crowdfunding, včetně jako toho, že potom těm lidem, co do toho jako dají ty prachy, takže se jim ta investice jakoby znásobí. A vytvořil jako platformu, já nevím, 2 roky předtím, než nějaký Kickstarter jako fungoval. A fakt se jim to podařilo, jo. A vlastně se to podařilo tak, že vzali model, který fungoval pro SlightlyMed jako pro firmu. My jsme měli fórum, přes který se komunikovalo všechno. Jo, měli jsme nějaký jakože direct chat mezi sebou, ale všechno, co se dělá do hry, všechno, co ty uděláš jako za den, dáváš na to fórum. A díky tomu, kdokoliv přišel do SlightlyMed, chtěl vidět, co se děje, co ta firma dělá, co se řeklo, nebo co se kdy rozhodlo, tak šel na to fórum. Já jsem nutil ty lidi číst to fórum a posílal jsem jim jakože odkazy a já jsem věděl o všem. Jo? Jako všechno, co se dělo v té firmě, já jsem nikdy neměl takový přehled o úplně každém kroku a rozhodnutí, který v té firmě, v každém departmentu probíhá a proč. A oni vzali tady ten model a řekli, uděláme fórum tady pro ty lidi, co nám dávají peníze a budeme dělat to, co děláme, a jenom oni do toho jako budou vidět. To se jim bude líbit a to se jim jako líbilo. Takže se podařilo jako tady přes tohle vybrat jako několik milionů liber. Udělali se Project Cars a mohli jsme najmout ty lidi, kteří jsme kvůli jej museli propustit a nabídnout jim práci a lepší podmínky. A všichni ti lidi, kteří si jako zkrátili ten plat, jako tehdy, což trvalo asi rok a půl, tak ty peníze dostali prostě potom zpátky. A to byla jako první firma, která přežila okřes, který se děl v tom herním biznesu jako úplně normálně. Takže z toho vzešla prostě silnější a lepší než kdy předtím. Když se dokončovali Cars předtím, než to jako vyšlo, tak nevím úplně jako podrobnosti, jak to probíhalo, protože jsem se toho jako neúčastnil, ale existuje nějaký kontrolní finanční úřad v Anglii, prostě, který vyšetřuje jako podvody a tak. A začali vyšetřovat SlightlyMed, protože přišlo s konceptem jako něčeho, co bylo úplně jako nezvyklý v té době. A začali vlastně jako chtěli vidět jako dovnitř, takže prostě jsme jim posílali všechny jako podklady a tak. Oni to vyšetřovali asi půl roku a uzavřeli to s tím, jakože jsme museli udělat nějaký kroky, přes který nejel jako vlak. Jo? To bylo prostě, že my jsme museli přestat lidem slibovat znásobení té investice, protože to tehdy pak přišlo jenom na burzu, jo? A jako investorů. Jo? A že vlastně to byl tehdy svět, ve kterým neexistovali mini investoři, nebyl Kickstarter. Jako až pár let potom, co jako se vyšetřovalo SlightlyMed, tak udělali jako legislativní změny v Anglii, že to, co jsme dělali předtím, už bylo jako legální. Jo? A už se, protože tam byla debata o tom, jestli můžeš nechat lidi investovat. Jo? Bylo prostě o tom, že investice mohly probíhat až nad 20 000 liber a jenom jako nějaký instituce, který vědí, co investice je. Že investice nejsou uložený peníze. Jo? A prostě tehdy byl problém, jako že oni říkali vyloženě, tam byly dokumenty jako s těma závěrama. Říkali, hele, to je jako super, to je vlastně hrozně hezký to, co jako děláte. Ale my vás nemůžeme nechat dělat tyhle a tyhle kroky, protože my nevěříme těm lidem. Jako je to určitá ochrana těch lidí před sebou samým,
jo, aby nebylo jako proti sobě. A prostě nemůžete nechat ty lidi jako jen tak investovat. Prostě ne každý si uvědomuje jako to riziko. Jo. A jako chápeš to a říkáš si prostě, ty vole, tady vidějí jako, nebo slyšejí krávu růst. Nicméně jsme potom dělali večírek před, pro ty investory. To bylo někdy, jak probíhalo to vyšetřování, prostě tam jako nějaký lidi do toho dali peníze, že se jim jako zúročí a my jsme tady tu potom službu museli jakoby odskřihnout, ale ty peníze už v tom jako byly a ta smlouva mezi nima, jakoby mezi těma stranama existovala a to nám ten finančák jakože nechal, že tohle je OK. Ale přijeli ty lidi na tu party do Londýna a byli tak různí lidi, kteří jako mají peníze, který jsme čekali, jen se tam s ním obavil, ale přišel na takový jako kluk úplně obyčejný, jako fakt nemoc prostě chytrý a hrozně se s náma chtěl jakože kamarádit a říkal, jak on to prostě investoval těch 20 000 liber. A prostě jak nám fandí a jak jsme úplně nejlepší na světě. A my jakože, tyjo, 20 000 liber prostě a ty co jako děláš a tak. A on nějakýho dělníka jako pomocného a tak. Ale že si vzal hypotéku prostě a přesvědčil jako přítelkyni, že tyjo, on jí za to postaví barák. Jo? Že on říkal, tady jsou kluci, ty dělaj tu horu, já vezmu tady ty úspory prostě, dám to do toho. A říkal, a ona se na to moc jako netvářila, jo. A my jsme tam seděli a my jsme několik hodin přemlouvali. Jakože mu to domluvíme, že to není problém, ať vezme ty prachy, ať to dá jako zpátky, ať na to jako zapomene. Jakože, hele, kam to je investice, my sami nevíme, že to jako vyjde. Jo, prostě jsme viděli, jako to jakože nemáme to nějak ověřený, jo, vidíš, prostě, hele, to je ohromný riziko. A tady někdo prostě úplně s tou dětskou naivitou, s úsměvem od ucha k uchu, prostě stojí na kraji té propasti, takhle šlehají plameny, jako a no, dneska to hezky hřeje, jako. Jo, a ještě úplně vidíš, jako do toho tahá jako přítelkyně, jako a dítě. No, a o rok později, tady ten člověk zkasíroval 80 000 liber, protože se mu jeho investice jako ze 14 byla, a my všichni ostatní zase říkali, ty vole, a taky jsme mohli. Jo, A bylo nám trošku líto, že jsme tomu věřili jenom jako za 100 liber, nebo tak, co do toho každý dal. Jakože, jo, já tam odvádím práci, tak přece si to nebudem platit ze svýho, že jo. Udělali se Project Cars 2, ta byla o něco míň úspěšná než jednička, ale tam už byl ten model financování trošku jiný, takže tam byla už jenom část od té komunity. A u trojky se z toho už úplně jakože uteklo. A vlastně ještě si pamatuju, že jako u té dvojky tam to bylo nějak vnímané, jakože to nebyl úplně úspěch. A až po roce po tom vydání, jakože přišly nějaké finanční výsledky, kde ty lidi byli jako překvapený. Vidím manažery z toho studia, že to vůbec nebylo tak jako neúspěšný, jo? Jakože pořád prodalo, nevím, jo, okolo 2 milionů. Každopádně pak se dělala trojka, a pak jsme se začali a už vlastně v průběhu té dvojky, tak koukáš přirozeně, jakože co bude dál, jak bychom to mohli jako rozšířit a dělat něco jako jiného než jenom závodní hry, což vlastně bylo v průběhu toho Slight Limit, vždycky jsme dělali jako nějaký koncepty, návrhy, jen byl generátor nápadů a já jsem generátor prohlášení, jako já ti to udělám, jasně, to je bezvadný nápad, jsem s tím. No ale někdy jako nic z toho pořádného nevzešlo. Tak, ale někdy vlastně v průběhu těch Carsů dvojky, já vlastně jak jsem se furt snažil a snažím ty procesy nějak jako zjednodušit, vlastně jsem strávil moře času s tím, že jsem trénoval lidi a učil je a nakupoval sochy a kreslil jim, jak tam vypadá ta geometrie, prostě jak to mají dělat. A to bylo jako dost únavný a navíc to bylo jakože, jo, hrozně jako limitující. Takže v momentě, já nevím, kdy jsem najednou jako objevil, že existuje nějaká fotogrametrie a že já si můžu takhle vlastně se, ono se tam potkalo jako několik věcí, jo, tady ta technologie jako 3D skenování, že se objevily se dostatečně rychlé karty, které to spočítají, objevily se softwary, které s tím jako umějí pracovat a já jsem někdy v průběhu Carsů dvojky začal skenovat, jsem objevil 3D skenování.
A nastalo období, jako kdy jsem v čem úplně byl fascinovaný a řekl jsem, že naskenuju úplně všechno. Že už prostě nebudeme muset jako modelovat nic a že všechny problémy tady jako těch grafiků, těch artistů, se kterými jsem jako dělal, máme pro vždycky vyřešený. Že ta těžká práce, to, co tam ty lidi jako seděli a byli nešťastní, že prostě hele, už tady řešíme jako týdny, měsíce, nějaký lidský proporce, prostě, že to furt není jako ono, jo. Že najednou budeme mít něco, čeho se budeme moct držet a říct, jak se nám to líbí, jo, nebo se podívat jako blíž na tu realitu. No a úplně jsem se jako rozhodl, že tyjo, to je vlastně technologie, která tady je, to už jsme měli dávno používat a ježišmarja, jako od zítřka ji musíme používat úplně na všechno. No a začal jsem to tlačit jako do projektů, vlastně do, nejenom jakože do postav a oblečení, ale já jsem se pokoušel skenovat všechno, takže jsme řešili skenování aut, prostě skenování terénu, předtím, než vlastně... No a takhle. A namyslel jsem to v podstatě tak, že to, co teďka má Unreal a mají Megascans, tak já teprve po dvou letech, kdy jsem tu jako ideu už všem kamarádům jako rozšířil, třeba se Štěpánem Kmetem jsem se bavil jako v Bohemce jako o tom a co by s tím šlo dělat, se skenováním jako obličejů na motion capture, tak mi poslal prostě, že existuje něco jako Megascans jako, a že oni vlastně to, o čem mluvíš, jako nějak jako dělají jako, a teď s tím začali a pustili shop a říkám, tyjo, to je boží, to je to ono, jenom oni jako dotáhli prostě, jo, a nějak to jako udělali a dostali to jako dál, jo, takže já jsem vlastně ukazoval, dělal jsem různý i demo jako pro Slightly, jak můžeme stavět krajinu, jo, prostě z těch jako elementů, jo, a jak můžeš ty věci prototypovat, jo, dělal jsem stavebnici, že jenom jako z pár elementů jako naskenovaných, ale jo, mohl jsem vytvořit nějaký park se zítkou, prostě, jo, v podstatě to, co Unreal má teďka, ty generátory, tak já jsem tehdy dělal v After Effectech, kde to byl jako jediný systém, kde jsem to mohl jako nasetupovat tak, že se to chovalo trošku jako Unreal, jo, že ty věci to dokázalo jako randomizovat, jo, a hezky mi to jako stavilo k tomu. No, ale nějak jak přišly prostě ty Megascans, já jsem viděl, že tyjo, tady běžím trošku hlavou proti zdi. Mně se daří ty technologie pomáhat těm lidem okolo, ale v momentě, kdy jim to jako pomohlo, oni to vzali jako každodenní chleba, tak tam už nebylo nic zajímavého. Já jsem viděl ty nekonečné možnosti, jakože ne, tady prostě ty věci můžeme začít dělat jako úplně jinak. Jo. Takže potom po dokončení Carsu dvojky, já, to bylo někdy v okolo 2017 nebo tak, tak jsem se domluvil, že si vezmu sabbatical ze Slightly Mad, což znamená, že si rok vezmu neplacený volno a oni mě nevyhodějí. A já zařídím, že celý ten tým jako bude fungovat a že budou jakoby vědět, co mají dělat. A takže jsme se nějak jako domluvili, udělali plán, jak ty projekty se budou jako dál dělat. A našel jsem si jako art manažera nebo character animation manažera, který jsem vlastně si jako vytrénoval, aby to jako převzal po mně, aby kluci jako mohli na tom dál pokračovat. No a založil jsem si barbuchu a začal jsem se něco s těma skenama, jakože tvořit budoucnost. One man show, dobrý nápad. Přesně takhle vznikají nové věci. V podstatě se dá zhrnout celý Barbucha Studio do toho, že jsem si vyzkoušel, jaký to je jako podnikat, založit firmu a dělat si prostě úplně všechno, co ta firma potřebuje. A všechny ty pilíře nějak takhle jako udržovat a dělat to jako v jedné osobě a obklopit se lidma, který když jim něco řekneš, tak to jako udělaj, nebo prostě tam pojedou jako rádi s tebou, ale nepotáhnou to, jo, za tebe. Moje původní myšlenka byla, že uděláme právě něco jako stavebnici, skřide asetu a budeš si tam moct jako míchat a tvořit jako cokoliv, ale prostě klasika, nevěděli jsme přesně, co děláme, pro koho děláme, jak by to mělo vypadat. Já jsem měl jenom jakože vizi, jako co by to potom, jako, jak by to mělo fungovat. Nějakou představu stavebnice, to, jak by se to 3Dčko a všechno mohlo dělat jako jinak a že uděláme nějaký prostě market na to a budeme tady ty věci, jako ty stavebnice jako prodávat a bylo tam jako milion myšlenek jako v jedný. Jo? Mohlo to fungovat jako pro lidi, kteří nedělali ve 3Dčku,
Jo, vůbec prostě to ani nenapadlo, jak jsme jim jako chtěli dát, že ne, ale s tím si můžeš jako skládat a dělat. Jo, to víceméně potom udělalo Adobe v nějakým tom svojem jako programku, kde vlastně takhle přesně mají databanku objektů, ty si je tam jako skládáš, že můžeš si dělat nějaký vizualizace. Chtěli jsme to jako pro profíky, kteří jako potřebují nějaké jako detailní věci, ale můžeš si jako dělat nějaký jako vlastní design. Ale zase jsme chtěli jako odbourat všechno to složitý, jo? Jenom jsme chtěli jako něco, že prostě si budeš brát jako elementy, takhle jako naskenovaný 3D modely, který dokážeme produkovat jako rychle a budeš si z nich tvořit jako něco vlastního. Ale to, tam bylo asi jako milion věcí, jako který jsem nedomyslel a nikdy jako neviděl a nikdy mi nedošly. Jedna z nich byla, že to byl jako produkt hlavně pro mě. A když bych se nad tím jako zamyslel, kdo u koho jiného se protínají tady všechny ty jako různorodé věci a jaký druhý zákazník na světě by jako takový existoval, tak jsem zjistil, že jako jich mnoho není. Jo. Takže to asi neprodáme. A v momentě, kdy jsem neměl jako zákazníka a tu jeho platformu, tak jsem ani nevěděl, co a proč jako děláme. Nicméně, to je prostě to, že vzal jsem si rok volna z práce, naučil jsem se něco jako o podnikání a o tom, jak když máš projekty, jako co to všechno obnáší. A v průběhu toho roku jsem zjistil, že hele, tady stavebnice jako moc fungovat nebude, ale pořád mám firmu a chci, aby to nějak jako fungovalo. A tam mi zase pomohl, že jako Ondra Kárný a jako debaty s ním, kdy tím, že prostě je to jeden z nejchytřejších lidí, co znám, který je se mnou ochotný se bavit nejdelší dobu, nebo aspoň v té době byl, tak jsem ho jako na to využíval. No a on přišel jako s myšlenkou, že hele, můžeš dělat buď jako produkt, anebo můžeš prostě dělat jako službu pro klienty. Tak jsme se chvíli jako bavili o tom, jako že hele, no dobře, to 3D skenování, kdo by byl jako takový dobrý klient, co by jsme mohli dělat. A říkali jsme si, no tak můžeme skenovat hodně věcí za málo peněz. To jsem zkoušel prostě nějaký lidi na Instagramu a na Facebooku jako se domluvit, když potřebovali nějaký jako objekty nebo tak naskenovat. To fungovalo jako dobře, protože bylo spoustu lidí, které tu potřebu mělo, ale neměli peníze. Jo. A takže to jako úplně tu firmu neuživí. Tak jsme se jako znovu sešli s Ondrou a řešili, jako, hele, tak teda, jako, kdo má peníze, nebo jak to dělat jinak, jo? Když tohle jako nefunguje, tak v čem je ta podstata. No a došli jsme k tomu, že hele, jako ta pointa je v tom dělat, když už něco skenovat, tak ať je to hodnotný. Jo? Protože když to bude hodnotná věc, tak si toho ten člověk už váží a jako spíš do toho dá peníze a spíš po nás bude chtít, ať to uděláme hezky. Jo, když to bude jen taková nějaká věc, tak vlastně se tím ani nechcem zabývat. Jo. A jsem si říkal, no ale kdo má hodnotné věci prostě v Čechách, jako kdo to je? No Angra, tak jako pár institucí, Národní muzeum a Česká národní banka. Říkám, no to by bylo super mít s Českou národní bankou nebo s Národním muzeem. No a long story short, tak jsme prostě za pár měsíců dělali projekty s Českou národní bankou a s Národním muzeem, kde s Českou národní bankou jsme se zase vyzkoušeli, jak funguje takový ten to kolečko toho biznesu a že i když jsou všichni nadšený, když všichni říkají, to potřebujeme a vy to děláte nejlíp a včetně guvernéra České národní banky, který řekne, tohle já chci a to potřebuju, tak stačí v tom kolečku jako jeden člověk, který ani nestojí nějaký hierarchicky jako nahoře, aby řekl, to se nikdy nestane, protože mně se to nelíbí. A mu se to nelíbí kvůli tomu, že před půl rokem tam přišel s vlastním projektem na knížku, za kterou se mu všichni vysmáli, že to stojí moc peněz a je to hloupost a nikdo to nepotřebuje. A on je uražený. Takže v momentě, kdy se tady těm lidem, kteří byli proti němu, něco líbí, tak on udělá všechno pro to, aby se to nepovedlo. A vzhledem k tomu, že tam Česká národní banka, jakákoliv instituce, nestojí na jednom člověku, ale tam několik jako takových různých departmentů, který se musí jako dohodnout, tak ty lidi má jako docela jako velkou moc. Takže jsme vlastně pro ně udělali jako projekt vlastně všechno to
fungovalo. Udělali jsme i nějaké jako testy, kdy jsme skenovali výroční minci 100-kilovou ze 100 kila zlata, co si nechali jako udělat. Skenovali jsme ji u nich v trezoru přes sklo při umělém osvětlení, jo, kde lesklej kov se nedá prakticky naskenovat ještě při umělém osvětlení a my jsme vlastně vyřešili to technologicky, jakože jsme to dokázali, jo, nechali jsme si zhasnout, měli jsme vlastní světla, polarizovali jsme to světlo, aby to neházelo odlesky na tom kovu a fakt jako jsme naskenovali tu minci. Nicméně se potom jako stalo, že ten projekt dali jako někomu jinému, takže my jsme měli jako testy, kde už vlastně bylo 99% práce hotový a nakonec to dostal jako někdo jiný. Což nás ani jako nemrzelo, protože nám ve finále šlo o to pak to udělat co nejlacinějc a neměli ani jakoby dotažený to jako využití. Ale větší štěstí jsme měli jako v Národním muzeu, takže s nima jsme pak spolupracovali ještě jako dlouhý roky. Bohužel, protože ten největší projekt, který jsme se jako upsali, byl film, kde my jsme skenovali nejdřív kostru velryby a potom jsme vlastně okolo té velryby jsme pomáhali jakoby pomáhali jsme restauratérům, kteří jako fyzicky tehdy jakože nějak opravovali a revidovalo se jakoby to lešení. Takže jsme ještě s Klocknerovým ústavem jako posílali nějaký data pro výpočet, jestli to leši, tu konstrukci, která drží tu kostru, jestli je můžou jako předělat, jestli se na to dá jakoby sáhnout. Takže to bylo takový jako několik různých projektů s Národním muzeem, který ale končili tím, že jsme jim slíbili, že uděláme film o tom, jak tady ta kostra ožije a prostě stane se z ní velryba. Jo, takže původně to byl projekt celý tady tohle, jakože na to měli zlomek peněz. My v momentě, kdy jsme si má rozkryli, co všechno by jako chtěli a tak, jako, tak to byl prostě desetinásobný jako projekt, jo, který jsem si říkal, to je ta velká věc, to je jako super. Ale byla to produkce dvouminutového filmu animovaného komplet v počítači, kde začínáš v muzeu, na té kostře z pohledu diváka a má se stát během dvou minut nějaký příběh, že ta kostra jako ožije, dostane se jako do moře a tak. No a já jsem měl ve Slightly Mad sabbatical na rok a tenhle projekt byl minimálně na 3. A zaplacený byl tak na rok a půl a trvalo to 3 roky, než jsem to dokončil paralelně ještě jako s různýma pracema, už když jsem byl potom jakoby ve Slight Limit zase zpátky a dodělávali jsme jako Carsy a dělali jsme ještě to Fast and Furious, tak já jsem během té doby pořád tady dodělával jako ten film a hledal ještě jako lidi, kteří by mi s tím jako pomohli, což pak zaplať pambu, jako se tady našlo pražský studio, který mi pomohli jako velmi moc to doanimovat jako a dotáhnout to, ten příběh jako do finální podoby a já jsem tady tuhle jako část svého podnikání nebo jako pod Barbuchou studio jako uzavřel s tím, že teďka žádný další projekty paralelně nebo vůbec jako od těch her si nemůžu dělat, protože to byly fakt jako těžké roky, kdy se stalo jako i v životě tolik věcí a jo, nechci říct, že mě to málem jako zabilo, ale nebylo to dobrý jako pro nikoho. Takže tam jsem zjistil, jako, že i mé síly a mé jako schopnosti přes můj dar hledat nějaké jako zkratky a dobré jako řešení a poučit se z chyb, tak hele, i tohle má svý jako hranice. Jo, nicméně, jako, hele, vlastně jako nikdy ničeho nelituju, jakože vlastně celá Barbucha pořád jako firma existuje, já pořád dělám jakoby pod značkou Barbuchy, dělám hry pod značkou Barbuchy, jenom už nedělám žádný jako vlastní projekty a asi se ani nějakou dobu o to nebudu pokoušet. Ale ty zkušenosti jako jsou super a v podstatě všechno, co jsem chtěl dělat v Barbuše a dělal, tak jsem potom vlastně zrealizoval díky jako dalším studiím a lidem a dostali jsme to jako do té produkce. Jo, takže v podstatě všechno, co jsem si kdy chtěl jako splnit, tak jsem si splnil jenom o něco později a úplně jiným způsobem, než jsem si na začátku představoval.
Když se teda vrátil do toho Light Limit, tak proč jsi s toma teda potom odešel? No, takhle, já jsem se tam vrátil, 2017 jsem odešel, 2018 jsem se tam možná někdy vrátil, nebo 2019. A během té doby my jsme pořád dělali projekt s Národním muzeem a pořád mi přišel ještě dobrý nápad, jakože hele, to dáme tady ty jako věci. Já jsem si rozdělil jako firmu a takhle nějak děláme ty projekty. No, takže jsem nějakou dobu dělal hry i tady ty projekty. Pro to Národní muzeum to fakt jako ten film byl rozložený na 4 části. Skenování té kostky, pak rekonstrukce té kostky, my jsme ve 3Dčku každou kost ručně jako retušovali a oddělovali od toho jako bednění, takže máme pak jako asi nejlepší 3D kostru velryby jako na světě, nebo mají Národní muzeum a jsme rádi, jako, že to bude, jo, můžu to využívat jako pro různé projekty. Pak jsme museli udělat tu velrybu a to pořád byly ještě jakoby takový menší kroky, kde jsem si říkal, hele, to jde, jo, a to už jsem nějak dělal jako ve Slight Limit. A pak měl začít dělat ten film, už jsme měli tak jako půl roku zpoždění vůbec od toho začátku, neměli jsme ani scénář. A vlastně pak jsme teda začali chystat ten film a taky to nějakou dobu ještě vypadalo, víš, uchopitelně, že napsat scénář se dá, udělat nějaký jako storyboard nebo nějaký previs, se ještě dá, no, ale pak se musel začít dělat ten film a to se nedalo. Takže já jsem pak odešel ze Slight Limit s tím, že takhle, tam už se jakoby začalo měnit, ať už to vedení, nebo prostě ty, vůbec ten styl toho studia. Nejdřív vlastně se dohodl Ian s Codemasters, že se nějak jako sloučili do jednoho týmu a my jsme začali spolupracovat už během Fast and Furious a Project Cars 3 s těma Codemasterama. A pro mě to už byl jako takový signál, že ty věci, které fungovaly jako dobře předtím 10-15 jako let, jo, už to tam jako drhlo a bylo tam takový jako velký neznámo a nejasný. A já jsem neměl čas to nějak jakoby prohlížet dopředu, ale měl jsem takový jako tušení, že hele, tady to nedopadne jako kdo ví jak. To je taková vtipná věc na tom Slight Limit, že oni to prodali Codemasters a Codemasters koupilo EA, že jo? Takže vlastně ti EA, kteří by vám chtěli to studio vykrást? Přesně, no takhle, oni to nechtěli vykrást, to bylo vlastně, to já jsem neřekl s EA, to bylo tak, že oni začali oslovovat ty lidi a dostali celý Slight Limit jakoby do pozice, kdy jsme měli nafouknutý tým, měli jsme ohromnou režii každý měsíc a čekali jsme, že budeme mít tady ten projekt. A přestali jsme oslovovat další klienty. My jsme jako rok prostě do nás je jako hustilo, že prostě, hele, můžete si domlouvat ty jako projekty, ale jak to chcete dělat, když, jo, teďka nestíháte a furt tě jako zásobovali prací. A ten mechanismus byl takovej, že v momentě, kdy ti tady to jako vezmou a řeknou, hele, vy to máte jako velký burn rate, prostě vám tady odcházejí lidi a oni už šli některý jako k nám, tak my vám za to dáme tyhle prachy. Jo, že tě koupí za tu cenu, kterou oni si jako určí, jo, protože budou mít všechny trumfy v rukách. Takže tomuhle se i jen jako vyhnul a od té doby prostě nenáviděl a na Twitteru ještě dodnes tam posílá jako o EA nějaké jako věci. A samozřejmě to, jak se to mělo jako vrátit jako k EA, tak z toho ty lidi jako postupně vycouvali. Ale takhle, když Codemasters po jakoby převzalo nebo nějak se spolčilo se Slight Limit, tak Ian Bell, šéf Slight Limit, se stal jedním ze 3 board memberů Codemasters. Takže to nebylo jako, že by najednou se tady ta firma jako rozpustila, ne, jako oni to měli nějak jako pod kontrolou. A Ian začal
se svýma ještě bláznivějšíma nápadama, než měl jako kdy předtím, takže prostě oznamoval konzoly, to nevím, jestli si někdy zaregistroval. Teď, no, jako sám bych si na tom vzpomněl, teď, když to řekl, tak vím, že jako Slightly Mad mělo mít Madbox, nějaký... no, jsem tam renderoval v Blenderu, prostě, jak by to mohlo vypadat, jo, jsme měli jako projekt, ale jak by mohla vypadat konzole, kdyby jsme ji dělali. Ale fakt jako ten člověk dělal různý bláznivý věci, které ti v tu chvíli nedávaly smysl, ale pak ho jako začali jako dávat, jo. No, jenomže čím díl to jako dělali, tak prostě nám bylo jasný, že v momentě, kdy firma dělá vlny, kdy prostě se spolčili s Codemasterama a prohlásili, my dominujeme jako tomu trhu, jo. My ještě než jsme se spolčili s Codemasterama, kdy jsme dělali Project Cars, když jsme málem zkrachovali, tak Ian začal dělat Project Cars a řekl, naše konkurence je Gran Turismo a Need for Speed. My jsme tady třetí hra a my je jako převálcujeme. A v momentě, kdy to řekl, tak se to začalo dít. Oni to začali brát fakt jako vážně. My jsme věděli, jako, že je to jenom jako povídá, ale my jsme se tam jako s těma Carsama, jo, jako postupně dostali. Zpátky jako k tomu je Codemasterům, takže jakmile se to spolčilo jako s Codemasterama, tak jen začal dělat ještě prostě bláznivější vlny jako naven. A to už máš jako jasně, že se snažíš jako nafouknout tu cenu té firmy, že prostě hele, tohle není jako konečná kačerov, jo? Tady se prostě něco chystá. A ve finále prachy, že jo? Takže jo, v momentě, kdy Ian byl schopnej, pravděpodobně tam byla jako ta ješitost, já jsem se s tím o tom přímo jako nebavil, ale ty, tak jako z toho, co ho znám, nebo jsem jako ho poznal, tak bych řekl, že to v tom jako mělo, hrálo jako velkou roli, kdy prostě najednou se děje to, co se tu dělo jakože před 10 lety, ale najednou je to ve tvý režii. Najednou on tě nekupují, jako on tě kupují ze zkrachu. Jo, takže oni pravděpodobně tu cenu vyšroubovali ještě o to víc, že prostě měli tady tu zkušenost. A jen vlastně v momentě, kdy to je jako koupilo, tak myslím, že tam měl nějakou jako klauzuli, že tam musí ještě zůstávat nějakou dobu typicky, ale pak zbalil prachy a vypadl. A fair enough, jo, jakože... Nebylo to jako blesk z čistého nebe, nebylo to ani jako něco, co by on jakože zastíral, kdyby se s ním jako ty lidi bavili a po těch 15 jako letech si to zasloužil, jo. A tam vlastně potom jako a tak, když si vzpomenu jako na ty jeho bláznivý věci, jako vždycky, jo, že přišel s nějakým nápadem, my jsme začali dělat jako koncept na hru. A já zase jako kolikrát říkal, ty vole, jako jo, to byla zase i novina, jo, nebo jo, jako na jednu stranu se spoustu věcí jako realizuje, ale já nevím, já jsem měl odjíždět na Nový Zéland a na rok a jen, hele, jsi v té Praze, máme tam hodně kluků jako z Prahy, uděláme pobočku v Praze. A říkám, OK, ale prostě máme tak jako pár týdnů na to, než jako odjedu, tak říkám, ale tak to nasekáme rychle, co potřebuješ. A to takže, jo, on to nějak jakože namyslel, kolik lidí prostě, jaký kancly. Já jsem tam na malý skraně prostě už dojednával jako krásný nájem tam prostě v baráku, jako jsme tam obcházeli prostě, jo, jako kde bude serverovna a tak. No, a tak jsem to jako jenom vyposlal, říkám, hele, tak jako poslední, jenom potřebujem spustit akci jako a razítko. A on přestal komunikovat. Jako týden prostě a psal jsem jako jeho tehdejší jako přítelkyni a tak jako no, jo, jako v pohodě, ale teďka jako počkej. No a teďka jako borci z realitky, že jo, jako jo, tak berete to nebo ne. A pak říkám, fuck it, tak s nima taky nebudu jako komunikovat. Jo, ale takový jsem si říkal, jako no to je tak, ne každá akce, do které se jako vrhnu prostě nadšeně, jako kterou jen iniciuje, jako musí dopadnout, jo. Ale těžko jako odhadnout, jo. A poslední věc, ještě když jsem ho sledoval právě na Facebooku, než mi ho nějak zrušili, tak tam občas chodili jakože od něj zábavné zprávy, co si koupil za ty peníze od EA. A jo, takže rád, já nevím, že koupil mámě další Ferrari, nebylo jakože překvapivý, protože už ho jako koupil předtím a že sbírá auta a jezdí s nima na okruh. Ale
takový to, koupil jsem první formuli Michala Schumachera, jako to jsem si říkal, ty vole, jo, to už nevíš co s prachama. Jo, to se ani nechci ptát prostě, jako. A postoval s tou formulí nějaký obrázky prostě ještě na Facebook, jakože tak pár týdnů a po dvou měsících prostě napsal, zrovna tady bylo HBO natáčet dokument o Michaelu Schumacherovi. Moje investice se právě zdvojnásobila. Jo, aha. Jo, a vlastně od té doby prostě jako ta formule, jo, jako já jsem se na to díval jako rozmar člověka, který neví, co s penězma, ale ne, ty vole, to je jako jeden z jeho mnoha jako dobrých investičních rozhodnutí, který už ani neví, že si plní sen, nebo fakt to má tak promyšlený, nebo je to náhoda v nějakým tom množství akcí něco prostě jako dopadne. No, tak to jsou pak jako zajímavé zkušenosti a lidí, no. Takže vlastně se nedivím, když jako Ian pak přijde za těma lidma a řekne, hele, pojďme dělat tady to. Říkáš, ty jo. Neříkáš si ani, jestli je to možný, ale spíš, hele, je to ještě pro mě. Je to jako, nejsem na to už třeba moc starý, na takový dobré průjství. No a už když se dodělávali Project Cars 3 a ten Fast and Furious, já jsem viděl, jak to Fast and Furious je jako debilní, jo. A prostě bavili jsme se o tom, ale byla to první takhle debilní hra jako ve Slight Limit, kdy myslím, že to bylo vyústění toho, že nikdo nevěřil tomu, že prostě to může být tak debilní, jo. Že prostě ten jako designer a ty lidi, jako že jim tolik věcí fakt jako uniká, jo. A oni prostě říkali, hele, ta vize je takováhle, my jsme si říkali, že nám říká jenom takovou výseč jako z tohohle, jo, ale když to pak jako děláš a říkáš do prtele, jako kde je ta hra, a oni ti jako říkají, ne, tohle je ta hra, jako ty vole, jako jo. No, tak to bylo jako velký špatný a já jsem pořád neměl dodělaný ty projekty, jo, takže já jsem si říkal, hele, já potřebuji dodělat ten film pro to Národní muzeum, tady tu práci už jako nedávám. A znovu jsem se pokusil vzít sabbatical, což mě nechtěli jako znovu dát, tak jsem si vymyslel nějakou lež o nemoci v rodině a tak, jako, aby se se mnou jako slitovali a dali mi nějaký čas, jako kdy jsem tam byl, ale vlastně jako jsem jako nebyl placený. A snažil jsem se furt jako dělat ten film, jako, a bylo to hrozně urputný, vůbec to jako nešlo. A zároveň místo toho, že bych dělal ten film, tak jsem se vyskresoval tím, že prostě mě dojdou jako peníze. Jo, nějaký čas já nemůžu být jako bez práce, takže místo toho, že bych dodělal film, dodělával ten film na 100%, tak jsem hledal jako nějak prostě tady to musím jako zalepit, jak to budu dělat. No a pak se ozval Vítek z IGS, že vlastně jim tam někdo jako odcházím tam vedení, potřeboval by jako někoho a my jsme spolu dělali ve Slight Limit jako dlouhý roky a tak mi to nějak jako nabídl a já jsem to vlastně položil asi 3 minuty před tím, než se mi ozval. To bylo zajímavé, že jsem jako zjistil, že ve Slight Limit, že to nedávám. A říkám, hele, prostě jako já už nemůžu na sebe dělat ten tlak, takže kluci jako sorry, prostě musím to nějak jako tady udělat. Tak jsem se s nima rozloučil. Řekl jsem si, že teď nějak budu vymýšlet, jak dodělat ten film. A 3 minuty na to mi napsal Vítek, jako, že hele, já jsem slyšel, že možná končíš jako ve Slight Limit. Tak tady máme jako IGS super projekt. A já jsem nastoupil do IGS s tím, že dodělám ten film s velrybou. Že začnu tady dělat jako na tomhle a ještě to dodělám. A ty, já jsem tam nastoupil a ještě tak rok trvalo prostě a dalších asi půl mega, jako než se to jako dodělalo a mohl jsem říct, hele, velryba hotová a teďka prostě se můžu jako naplno soustředit jenom tady na tu hru, no. Já mám talent neodhadnout své schopnosti. No, ale vlastně potom jako v IGS, tam už to bylo jako jednoduchý. Jo, tam nějak jsme se dohodli s Jarkem, já jsem vlastně, když se mi ozval Vítek, tak já jsem vůbec nikde, to se ještě pamatuju, nikam jsem nechtěl jít pracovat. Jo, říkal jsem si, hele, musím dodělat jakoby ten film
ale je hrozně jako takový milý, že se mi někdo jako ozval a že jo, jako mi to někdo nabídl. Tak říkám, tak já se prostě s Jarkem jako spojím a ale takhle nechci mu říct, jako, že ne, nebo jo, bejt jako nevděčnej. Tak to jsem se naučil jakoby během toho podnikání, že prostě ty lidi necháš samotný říct, že ne. Jo? A říkám, já si prostě jim řeknu takový podmínky, jako který jako, řeknu, já vím, že prostě to je jako bláznivý, ale jo, jako ve finále jsem si říkal, hele, tohle jako by jsou ty podmínky, jako to kdyby splnili, tak jo, tak to můžeme dělat, jo, to by dávalo smysl. To bych měl jistotu, že oni vědí, co dělají a proč to potřebují a jako dokážeme prostě to jako dodělat. No a oni nad tím nepřemýšleli a řekli jo a já jsem si to v tu vteřinu řekl, že já jsem takový debil prostě, jakože to jsem nepromyslel dost, jako když mi na první dobrou řeknou, že jo, jako tak, kde prostě byly moje nesplnitelné podmínky, jo, a pak mi vlastně došlo, že to nebyly nesplnitelné podmínky, že to bylo prostě fakt jako to reálný, jako co bylo potřeba na to, aby se ten projekt jako rozjel a aby to fungovalo. A vlastně začali jsme dělat jako na charakterech, což bylo úplně krásný, to byl další z momentů, kdy vlastně, který mě jako jednoznačně přiměl k tomu, že jsem si řekl, tak když jako souhlasí s těma podmínkama, tak vlastně tohle je splněný sen. Já jsem tam měl charakter tým všech lidí, se kterými jsem kdy pracoval, který jsem jako najmul do Slight Limit a který jsme si prostě naučili během let jako spolupracovat a dotáhli jsme ty jako technologie a ty věci někam daleko. A byli to ty nejlepší lidi, jako se kterými jsem kdy jako dělal. A kromě toho jsme měli ještě jako produkční, která jako najednou prostě máš člověka jako k ruce, který ti pomáhá to jako organizovat. A neměli jsme na starosti postavy a animace, ale jenom postavy. Jo, si říkáš, jo, tak to je splněný sen, že jo. Na Unrealu a bude to prostě s realistickýma postavama. A vlastně, jo, to byl projekt, kde jsem si říkal, tyjo, všechno, co jsem kdy jako dělal, všechno, co jsem se jako kdy naučil, všechny technologie, které máme, všechny zkratky, tak tady se potkávají a tady prostě jako budeme kikovat esy a bude to prostě tak dobrý, jak to jenom může být. A to přesto, že pak do toho jako přišly různý vidle, že třeba rok před vydáním jsme zjistili, že tam budeme mít hollywoodský herce. A my jsme měli zkušenosti s hollywoodskýma hercema pro Fast and Furious. A věděl jsem, jak je marný upozorňovat na to, že hele, ale já vím, co to jako obnáší, to prostě, to bude jakože masakr, jo. A pak jsem si říkal, no, ale máme tu nejlepší lidi, lepší než na Fast and Furious, jako zkušenější prostě a tak to jako uděláme. A přestože to byl jakože velký porod a vlastně spousta těch lidí, nebo porod v tom smyslu, že nemohli jsme ty věci dělat, jak jsme je dělali předtím, jo. Máš tam třeba Chci se trefit do podoby herce, který má nějak jako vypadat, jo? Ale ten herec teďka už takhle nevypadá, ten nemá žádný podklady a to, jak vypadá, prostě nějaká jenom obecná vzpomínka, jo? A třeba on nějak vypadá v nějakém filmu, ale takhle vypadal v tom filmu v pár záběrech, jo? To se hrozně jako těžko trefuje. No a nakonec jsme prostě všema těma jako náskrama prošli, jo. I když jsme třeba pak, já nevím, Kim Basinger se předělával asi 660krát, jako, jo, prostě Franta Ressel, ten, tyjo, chudák, jako tomu se o tom bude zdát, jako do teďka, jo. A vlastně každý z těch kluků si tam jako musel fakt ze sebe dostat, jako by to nejlepší a nestačilo to. A museli se smířit s tím, že to nestačí a že ten nejlepší výsledek docílíme jenom tak, že všichni spolkneme svoje ego a všechny představy o tom, co umíme a budeme dělat jako na té společné jako věci nějak jako dohromady. Takže jsme potom jako přišli na to, že OK, ty namodeluj postavu, jak chceš. My to pošleme do týmu IGS, který ti to odkýve. Přesně trošku to mělo vibe jako
Illusion Softworks a o měsíc později ty samý lidi, co odkývali a byli nadšený, přijdou, že to je největší sračka, jako kdo to schválil. Ale protože jako tohle už jsme jako znali, tak vlastně jsme pak vymysleli způsob, že hele, to je v pohodě, prostě máme tady jako toho herce a budeme dělat jako jeho modifikace. Najdeme ještě dalšího jako grafika, takže vlastně potom jsme dělali ty podoby herců, že na tom nikdy nedělal ten jeden člověk. Jo, takže ten, já nevím, Vítek třeba namodeloval Chucka Norrise, my jsme to potom vzali, ten model, poslali ho Mikymu Pokrockému, řekli, hele Miky, ty máš jiný oči, tohle chceme, tady tohle máme a máš volnou ruku, sáhni do toho, zkus to prostě jako trefit. Nejdřív to byla z jeho strany jako revize, ale pak když jsem jako viděl, že hele tady, jo, pak sedíme a říkáme z tohle, jako tohle. Jo, jakože k tomu tak nepřistupujme, že tady prostě budeme lidem jo, jako dělat nějaký tlak, že ježišmarja, tady kontroluje někdo tvoji práci. Ne, řekli jsme si, hele, každý to vidíme jinak, každý máme jiný schopnosti, tak to pojďme dát dohromady. Jo, takže někdo udělal hlavu, Miky si to pak vzal, kluci u toho skřípěli zubama, protože oni tam 2 týdny to modelovali, Miky si to vezme, už to nahozelou věc, jenom to tak poplácá a řekne, o, to je na hovno, tady to jsem jako změnil. A to je jako o dost lehčí práce, jo, co si budeme jako vyprávět. Ale jako potřebuješ toho jako člověka, co má to oko, jo, a řekli jsme si, jo, tak hele, jeho práce je jednodušší, tak je levnější, jo, taky na to dostane jakoby méně času, ale pro nás ten přínos je jako velký. No a nakonec navzdory tomu, že fakt jako ti herci tam přišli do té hry rok a půl před vydáním, bez toho, že by někdo tušil, že tam mají být, nebo proč tam mají být, nebo jo, jak to využijeme, a obnášelo to prostě integraci MetaHuman do vlastně celého projektu. MetaHuman tehdy ještě neexistoval, takže jsme teprve jakoby vznikal a my jsme vlastně spolupracovali na těch prvních rigách jako s Free Lateral, aby nám to nějak jako nakostili ty obliče. Až někdy ke konci té produkce jsme byli schopni si vlastně to dělat bez nich, jo, takže se vlastně všechny ty postavy jakože o dost zlevnili, o dost jako zrychlili. No a nakonec vlastně to byla pak věc, která bez ohledu na to, jak ta hra jako dopadla, tak je tam jako hezká a nás jako hrozně moc posunula. Naše zkušenosti z toho Fast and Furious bylo, že spolupráce s herci je problematická s hollywoodskými. Zvlášť prostě pokud jsou známí a pokud za sebou jako mají nějaký manažery a tak. Měli jsme nějakou zkušenost, takže já jsem říkal, hele, musí to fungovat jako takhle. Musíme mít prostě přímý kontakt na toho člověka, měli bychom ideálně nabrat jako jeho scan, měli bychom jako mít dobrou smlouvu, která nebude tomu člověku, to se nám stalo jako u Fast and Furious, ty lidi mohli blokovat ten projekt. Jo, ty lidi, protože byli jako ve hře, tak měli třeba slovo nad tím, že je musíme měnit, aby s tím byli spokojení. Jo? A my jsme holku, která tam byla, taková krátkovlasá, měnili co 3 dny, podle toho, jak se vyspala, nebo jak měla make-up, nebo jak měla kratičký vlasy, že jí prostě narostly, jak nám to psal prostě jí manažer, jako takhle vypadá jako ona, jo, a bylo to úplně jako bláznivý, takže my jsme jako věděli, co se nesmí dít, všechno jsme jako řešili a já bych do toho jako nešel, pokud bych neměl jako ujištěný, že ty věci jsou nastavený jinak, jo? Že třeba ty herci nebudou moc blokovat ten projekt. My jsme vydali Crime Bosse někdy v březnu, což bylo prostě bohužel jakože uspěchaný, všichni jsme to věděli, potřebovalo to jako víc času, ale pak jsme měli jako naplánovaný nějaký jako další content a vlastně to byly celé to bylo nachystané jako na další 3 roky. Takže my jsme hned po vydání jako Crime Bosse za prvý teda opravovali chyby, když jsme třeba na screenu zjistili, že jsme tam nechali Kim Basinger prsa a když ji vědeš kamerou do oblečení, tak to oblečení zmizná a prsa zůstanou. A nějak jsme si mysleli, že všechny ty informace o tom, že ne, to tam jako zatáhneme, jo, že to probublalo celým týmem, ale neskontroloval jsem každou postavu, co jde do hry jako tak detailně, takže jo, to se tam potom jako narychlo plácalo, ale vlastně jsme si jako sedli a začali namýšlet tu hru, jak vlastně, co jsme to udělali, jo,
komu by to mohlo sloužit, jak by to mohli hrát, co by se v tom jako mohlo dělat. A namysleli jsme nějaký updaty a vlastně jsme pokračovali a celý ten Crime Boss vlastně potom pozgrilí jsou ty věci, které se tam jako dělaly, které vycházejí jako až teďka třeba někdy, tak to působilo jako velmi dobře, že se ta hra najednou jo, jako dostane do nějakých kolejí, najednou začneme vědět, co děláme a budeme moct to popsat během pár vět. No, ale taky se vlastně už během prázdnin jako začal krátit jako rozpočet, jo? Což nejdřív přišlo jako přirozeně, že hele, to dělali jste tu hru a samozřejmě tady nějaký jakože update jako namyšlený, ale my jsme si nemysleli, že to bude jako tak drahý, jo? Že ten Life Ops by neměli být jako tak drahý jako ten development. Takže se z toho začalo nějak jakože zkracovat pomalu a začalo se filtrovat, jako hele, jako fakt jako potřebujeme a který ty věci na tom se dá jako šetřit. Začali jsme to jako optimalizovat, ale takové ty věci o tom, že se musí krátit rozpočet a něco se musí škrtnout, vlastně chodili potom každý měsíc od té doby. No a v listopadu pak za náma přišel Jarek, že nemá vlastně, má na nás peníze až do února a od, nebo a od února prostě, že bude muset se škrtat jako rozpočet. Což vlastně jeho argument byl, že to je jako rozpočet na externí spolupracovníky. My jsme tam vlastně všichni děláme jako, že na IČO nebo já na SROčko. A přestože jsme byli jako součástí toho týmu jako a cítili jsme se tak, tak jako finančně to bylo jako, že vedený takhle. A vlastně tak to bylo i jako komunikovaný, že hele, protože spadáte do té škatulky, tak to musíme jako vyškrtnout. No, což je jako fair enough, to se prostě může stát, ty peníze dojdou. Bylo to jako trošku mrzení v tom IGS, protože jsme se o tomhle bavili jako s Jarkem už nějakou dobu předtím i o tom, že nemůžeme zkracovat ty rozpočty a že i když teďka seškrtáme nějaký jako výdaje, tak kdo nám zaručí, že nepřijde publisher za měsíc, že to chtějí ještě seškrtat, jo? Jakože kde je ta hranice. A o tom jsem se vlastně s ním bavil jako znovu v listopadu. Jsme si říkali, hele, tak jako chápu, že nemáte na nás peníze, tak to je jako v pohodě prostě. Já bych jenom si přál, aby IGS mohlo jako fungovat. Tak pojďme se pobavit o tom, jak budete fungovat, když tady nebude ten charakter tým. Jo, když nebudete moct dělat nový postavy a nebudete moct jako dělat marketing jako na nich postavený a když všechny ty věci, které se dělaly jako updaty do hry po tom releaseu, byly často postavený jako na něčem s postavama, jo, ať už jim děláš nějaký sněhuláčí hlavy nebo halloweenský hlavy, jo, nebo uděláš nějakého nového nepřítele a ten má nějakou jako novou funkci. Jo, tak vlastně mě do toho nesedělo to, že Jarek říká, hele, já věřím tomu, že IGS bude fungovat. Zároveň říkám, že na vás nemám peníze a zároveň nemám žádný backup plan, jak budeme ty postavy dělat. A zároveň jako tam nebyla žádná ukázka toho, co teda budeme jako prodávat. Jo, jako když nebudou vznikat nové postavy, nic jako zajímavého, tak na čem budeme stavit ten marketing, čím budeme ty nové hráče jako lákat. No, a nedošli jsme vůbec jako k ničemu, jo? Prostě to bylo zřejmé, jakože ničím. A to bylo vlastně asi nejvíc, jako co mě na tom frustrovalo, jo? Že prostě se tu bavíme o tom, hele, tady je nějaký jako problém, to je v pohodě, jako my si najdeme jako práci, ale zároveň jsme tady investovali jako svůj čas a jako energii do toho studia a mě hrozně jako záleželo i na tom, aby tam byl nějaký plán, jo? Co budou dělat dál. Aby mi to naznačil Jarek, jakože hele, takhle to může fungovat jako bez postav. Jo. No a to tam jako úplně nebylo. A vlastně potom, co jsme se teda s Jarkem bavili, já jsem z toho byl dost frustrovaný, že vidím, jako hele, tady jsou nějaké jako problémy, ale vůbec nedokážeme najít jako společnou řeč v tom, že bychom se o nich bavili. Tak jsem šel za klukama z charakter týmu a říkám, hele, takhle situace od listopadu na nás jako IGS nemá.
Ale zároveň jako jste prostě pořád ten dream team, jako se kterým já jsem pracoval, a já bych tohle jako chtěl zachovat, jo. Takže máme možnost, no máte možnost se teďka všichni v panic módu říct, šišmarja, honem prostě pojďme si sehnat práci. Ale já bych vás poprosil, kdybyste mi dali ještě třeba pár týdnů a jestli s tím souhlasíte, tak já nás zkusím někde vzít jako celý ten charakter tým a zkusím najít někoho, kdo si bude vážit toho, co dohromady dokážeme. Jo? A začnu oslovovat jako ty lidi a prodávat jim to, co dokážeme. Ne každýho jako z nás, ale prostě pojďme jako, jo, pojďme zkusit se držet chvíli jako tým. No a já jsem kluky ukecal samozřejmě, jako že vždycky, že jo. A navíc je to pohodlnější, když řekneš, když někdo řekne, hele, nemáš práci, ale já ti seženu. No, tak jsme tomu dali chvilku, začali jsme se bavit s různýma tady firmama, který, pro který by to bylo jako zajímavý. Oslovili jsme jako Hangár, Martina Klímu a vlastně potom přišel Vítě už po druhé za, nebo po několikáté, jako co s tím dělám, jakože hele, tady mě přišlo něco, jako někdo mě oslovil, jako tak se na to Luky nepodívej, jako že jo, tady ten grip prostě by mě chtěli. No, takže oni oslovili Vítu, jako že by je zajímal, jako jo, hledali nějakýho art leada pro ten projekt. A takže si s ním domluvili schůzku a já jsem nakráčel na tu schůzku nepozván, jakože hele, vy jste sice chtěli Víťu, ale my máme takovou jako věc, tak si o tom jako pojďme promluvit. A začal jsem vlastně s nima jednat o tom, jestli by jako celý tady ten tým jako nevzali. No a vlastně potom to byla ta jediná firma, se kterou jsme se jako dohodli. Trvalo to asi 6 měsíců, kdy jsme prostě zase využili všechny naše schopnosti s prezentací pitchů, s diskuzema na pohovorech, prostě s přijímáním lidí prostě a věnovali jsme prostě fakt několik měsíců tomu, aby jsme se ujistili, že do toho gripu chceme jít a že oni chtějí nás a že tam je jakoby match, že to je to, co oni potřebují a oni jsou to, co potřebujeme jako my. A rád bych věřil tomu, že jsme jenom neměli štěstí a prostě to takhle jako se nesedlo, ale zadařilo se a vlastně přestože jsme jednali ještě jako s dalšíma studiema, tak vlastně z toho ten grip vzešel, jakože to je to, co chceme dělat a tak, jak to jako chceme dělat. Jo? Takže třeba jsme se vyhli tomu, že ačkoliv jakoby nejdřív jsme nad tím jako uvažovali, že vlastně bychom mohli třeba s Hangárem jako spolupracovat, ale protože tam třeba od nich bylo jako jasný. A v tom to vlastně jako bylo dobrý. My jsme jako za nima přišli a řekli, hele, tohle chceme pracovat jako dohromady, chceme mít nějakou jako autonomii a chceme využívat těch našich schopností. A oni řekli, v tomhle my jsme jako dobrý, my bychom si vás vzali a každýho skrčili tam, kde by se nám nejvíc hodil. A my jsme si řekli, fair enough, jako to je dobrý, ale to není úplně to, co jsme jakoby zhánili, takže jako díky, nemusíme se teďka jako nějakou dobu bavit, zkusíme najít někoho, jo, jako kde by byl jako lepší fit. Takže i v tom jako velmi pomohlo, že jsme si třeba na začátku řekli, hele, o co tady jde, co je jako pro nás důležitý. No a vlastně jako z IGS jsme se rozloučili v dobrým, jo, že vlastně tam bylo hrozně hezký, jako fakt proti osobnostně, proti lidem z českého herního prostředí nebo z IGS, já nemůžu říct jako nic špatného. Jsou to fakt hodně dobrý lidi, jo, a mají dobrý srdce, jo, a Jarkovi fakt záleželo na tom, aby nás nedostal, jako mrzelo ho to celá ta, jakoby situace, jo. Ale vlastně domluvili jsme se na tom, že hele, my si tu něco jako seženeme, to se nám podařilo, pro IGS jsme dodělali práci, vlastně, kterou jsme naslibovali, tam bylo nějaké jako ještě potom zgrženíčko, typický, jako když něco naslibuju a je toho trošku jako víc a vlastně někdy no, na konci ledna jsme tam skončili s tím, že jsme dodali poslední jako balík práce, který právě teďka vychází. Takže kupujte Crime Boss. Nový update.
o gripu taky asi velice nemůžeš říkat, co tam teďka děláte, ne? Ale nemůžu mluvit o projektech, můžu mluvit jakoby o gripu vůbec, o tom, co tam dělám já, jo. Jakože pro mě je to jakože velký dobrodružství zase, kdy můžu, když jsem si myslel, že hele, tady se jako propojuje všechno, tak jako v gripu se toho propojuje jako ještě víc a jsou tam takový jako lidi, se kterýma jako táhneš za jeden pro vás, jako v tom snažení, takže si jako říkám, tyjo, to je hrozně zajímavý, já jsem jako na to hrozně zvědavý, co se tam jako podaří, protože zatím všechno, co tam děláme, jo, dělá se tam několik projektů paralelně, některý jsou víc technicky, některý jsou víc artový. Já tam vedu art team a máme jakože nějaký projekt na jako dlouhodobé, nějaký jako kratší, že se tam dělají jenom jako asety. No, ale hlavně jako se snažíme prostě všechny ty dobrý postupy jako zakomponovat jako do prostředí, který je fakt první firma, která dělá všechno, co má. Takže má jako skvělý a silný HR s lidma, který vědí, co to obnáší a snaží se tohle, jo, snaží se tam být pro lidi, jo. Je tam department, který se stará jako o lidi. A je tam jako art department, který já vím, jak dobře může fungovat, jak všechno můžeme dělat efektivně. Zvlášť v dnešním jako světě, kdy ty technologie jako jsou. A jako funguje tam jako schánění projektů, jo, funguje tam prostě code team, který a funguje tam i to, že prostě dokážeš, ta firma je postavená na tom, že můžeš jakoby rozdistribuovat tu práci mezi jako zkušený lidi. Funguje tam nějaký education systém, kdy místo toho, aby se lidi učili po nocích, tak to je součást jako té práce, že si ty zkušenosti můžeš jako předávat a že si uděláme nějaký prostor. Hele, když chceš změnit ať už kariéru, nebo jel si teďka těžký projekt, chtěl by si dělat nějaký jako lehčí, tak jo, pojďme prostě, tak ti s tím jako pomůžeme a příští půl rok, jo, jako si můžeš tady od něčeho jako odpočinout. No, takže vlastně, když tak přemýšlím, jako co tam dělám, tak já si splním jako všechny takový jako ty dětský sny za těch 25 let a jsem zvědavý, jako kdy se to posere. Ale zatím je to taková, nevím, já v gripu zatím jsem tak jako, že fascinovaně koukám, kolik se toho dá dělat, když ty lidi táhnou jako za jeden pro vás. A uvidíme, no, je to třeba první firma, ve které jsem si řekl, hele, tyjo, jestli tady budou jako nám lidi odcházet, nebo prostě jako něco se posede, tak tady si za to můžeme jenom sami. Tady není žádný vnější element, tady není nic, co bychom nemohli ovlivnit, jako nic, co by nám spadlo jako z nebe a řekli jsme si, o, teď to jako, teď za to oni můžou jako a my končíme. Jo? V momentě, kdy máš jako firmu, která schání kšefty a víš, že prostě hele, každý další přikývnutí neznamená automaticky jako podepsanou smlouvu a máš 15-letou zkušenost spolupráce jako s těma subjektama, tak si říkáš, že jo, někde to jako může fungovat a asi jako dobře, no. Ale tak uvidíme, hele. Já se pletu často. Já jsem třeba, když jsem nastupoval do Slightlime, tak jsem si říkal, ty jo, ty simulátory, to mě vůbec nezajímá. Ale platí dobře a já budu moct cestovat. A no, jak se vrátím, tak prostě tak si pak něco najdu jiného. Já jsem věděl od prvního dne, že jsem tam tak maximálně na rok. A o 16 let později, když jsem z toho jako odcházel, jo, tak si říkal, ty jo, tak to byla jízda, jako, tak tyto IGS, jako, no, tak to je prostě super, to je jako dream team, jako tady to budeme prostě jako dělat a jo, do toho pak chodili lidi z vedení a říkali, hele, to je prostě super, tady zatím stojí ten člověk, financování je do roku 2025, jo, prostě o nic se nebojte, jako tady to děláme a to nevadí, že to nevypadá ta hra, že jako na dobré cestě, ona vyjde 2023, ale jakoby to je prostě dlouhodobá jako podpora a budeme to prostě cizelovat a jako jo a dává ti to prostě smysl a říkáš si jo, to bude jako dobrý. Než zjistíš, že OK, tady ti to možná říkali lidi, kteří si to možná vycucali z prstu nebo
jenom uvěřili někomu jinému, že jim jako něco říká. A o rok později, co řekneš všem, ježiš, to je prostě jako skvělá práce a tady mám konečně zajištěnou budoucnost a nemusím se trápit tím, co bude jako příští rok, tak je to pak jinak. Tak jo, tak já ti děkuju moc, že jsi udělal čas, že jsi povyprávil o svojí kariéře. No, já děkuji za pozvání. Byl to super a dlouhý.